the morning to the clear blue sky. Turn up the music when I hop in the ride. The windows down, let the whole world see. Can't nobody rock it like little old me. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. I got my trucks and my Dickies and I put it on black. Banging Sinatra in a black Cadillac. My old lady leaning out the whole window. Everybody looking when we walking slow. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Dead Island 2. A máme se podívat, co nám žere Alexe, protože tady ta obsluha trošku vázne, mám do pito, takže na to kašlem a jdeme se mrknout. Co nám chce Alex? Tak povídej, kámo. Až dobrý vlasy. Dylan will be back. And Moose. You named them? My buddies. They named themselves. When our gym got overrun, we all ran. I always told them to work on their legs. They were too slow. Slow? They remember what I did. I know it. None of these things remember anything. So why don't they leave me alone? Because your skull's full of juicy brains. Like Bud's was. Okay, look. I'll pay him a visit, then you boys should be okay. Yeah? Yeah. We always used to hang out at the gym or the lot behind Lenny's. You could look there. I'll take that as a yes. Well, if we're out there anyway. But yeah, be careful. They're both really built. Up top, anyhow. We'll have a chat once I get back. Okay, takže poučení cvičit i nohy ve fitku. Nejenom vršek. Tak jo, jdem tam číhnout, jdeme je vyklepat. Dostaň Moise a Dylana s tím, že tady to vypadá docela bezpečně takhle. OK. Yo, Dr. Reed. You there, man? I copy. Where are you? Venice. Já vás trošku vyklepu. OK, tak to se si myslím povedlo. Oh, ty jsi pořádná mamča, ty vole. Story of my fucking life. Catch you on the bounce. Au, hej. Tak ale už. Ne, jasně, kdo si do mě ještě chce kousnout, mě to vůbec nevadí. Dobrý, dostává lečinu. Já si právě chci pošetřit tu zuřivost, takže proto ji nepoužívám. Dobré, dobré, vyčištěno. Tak, jak to tady vypadá? 150 metrů tady tím směrem. A já se ještě podívám, co tady máme. Hele, tady máme něco neobjevený. A tady z druhé strany máme nějakou srandičku. Tak ještě si srknem. Jo, tady hele. A co jsem od... Jo, z druhé strany jsem to otevřel. OK. Hey everyone. Day 7 of the big LA trip here and well, did you hear all that? Sirens. Blbý, co? Se uhasil. Dobrý, ten umře. What the fuck? Hey! Hey, what the fuck is happening? Jo, tak v tom videu já se, nebo respektive ne videu, v té nahrávce, já se rozhodím, co na mě běží. Tak, hlavička rozbitá. Vylutíme. Hello. Modrá. Ohoho, takže to vypadá, že se ještě vrátím a trošku to tady poupgradím.
Protože jako co si budem? Takhle ten rozdíl ne, jakoby je slabší, jo, ale to je tím, že je nevylepšená. Takže. Hej, co to, jo, jasně, jediný drát v cestě. Tak já se ještě vrátím dovnitř, prodám tu starou pušku a začnem upgradit. Prosím tě, mám tady, proto je tady tu srandičku. Tak, hele, energiáček. A kde je warbenčka? Jo, tady, dobrý, už to vidím. Tak, a kouknem, co na ní můžeme namontovat. Já bych si určitě nechal elektřinu. Takhle. A ať můžeme pěkně ustřelovat nožičky. To si myslím, že bude OK. A něco maličko poopravíme, protože teď už máme prašulky. Dobré. Tak hoši, teď až jdu na akci. Pěkně a do elektriky. Ne, škoda. Hej, rozbiju koleno. O, to je hnus. To je hnus, ale na druhou stranu to funguje. Hej, tady to půjde přelíst. Tak trošku lootingu, to se vždycky hodí. Jo, tamhle máme to fitko. Kde já mám tu pušku? Dobré. Nikdo nikde? Ne, vypadá to, že ne. O, tyva, ta je pořádnej macek. Dobrý, budeme šetřit. Lucian didn't sound like they can handle themselves. Karate. Let's clear any onlookers, lest they fall to harm. A jen. O, tak myslím si, že tady mám toho taťku. To je sakra velký drtič. No, myslím si, že to... Ty vole, takový sword. Au. Jo, počkej, on je ohnivej. Dobrý, to fungovalo dobře. A tebe to bude žrát dlouho. Loupnem si trošku healingu. Dobrý. Myslím si, že fajn, ale já jsem dostal novou zbraň. Ty vole, to je, jako sorry, ale ten vypadá jak ze zaklínače. Což je fajn, protože na to já slyším. Takže jo, tady nejsou. Pozabij je všechny, jo, ještě jeden. Dobré. OK, now for the main event. Máme jít do fitka, jo, dovnitř, počkej, a kudy se tam leze? Jo, jasně. Tak co vyleze? Kámo, co to děláš? Okay, but only because it's you.
Alas, poor Moose. Oh, yeah. You knew him? A fellow of infinite jest, of most excellent fancy. Mm-hmm. He wasn't human anymore. And that's the point. Look at this. Again. What is that? Wrong question, my friend. What you should be asking is, what does it do? Okay. So, what does it do? You see this? A tiny hammer. A tiny hammer now. But behold, Excalibur! Right, don't go to Las Vegas yet. My people will get in touch. Okay. No, wait. It's just like in the movies. Watch. Boop. Oops! Boop, that's fucking Vegas! I know, Vegas. Right? It's insane! Oh. All this stuff, it does things. It's changing their insides. Yeah. Changing my insides? Well, I gotta get back. Tak to srdce bych potřeboval. A meč máme, takže si doslova Excalibur udělat můžem. I'll keep trying stuff out. Come by. Well, if you want to. Okay. We'll do lunch and a movie. Týpek, jak tam vylez z toho kanálu, ne? I'm changing. Oh my. Tak, my jsme to What? Tak si myslím, že to bude docela fajné. Autofagické dovednosti. Plány s autofágem. Zmrzat zombie. OK. Dobře. No tak jo. Oh, mom, what have I got into? Dobrá, to znamená, že já se vrátím. Počkej, tady si vezmu tohle. Dobrý, nikdo nikde. Já se vrátím a koukneme na ty upgradey, že jo? Jestli tam bude něco zajímavého. Víš co? Jdeme je pořešit po svým. A když to vypnu, jo dobrý, hele, můžu to vypnout kdykoliv, což je velká výhoda. Tady nic zajímavého a tohle to ale vypadá zajímavě. Tohle to vypadá zajímavě, počkej. Tak přijde nějaký zombík. Nevypadá to. Škoda. Ale máme tady tu policejní stanici, tam bych se mohl taky kouknout. Počkej, ne, to je tady u mě. Nevím, já jsem myslel, že tohle je ta policejní stanice. Není. Nevadí. Tak když tady procházím, já se tady zastavím. Hoši, sorry, jenom procházím. Protože my máme Excalibur. Kde? Já tady tu golfovou hůl prostě asi se šrotím. A ten bych si docela rád vylepšil. Takže co tu máme?
elektrický, zápalný, nebo já ho udělám brutálně sekavýho. A tohle to bych potřeboval, jo. Dobrý, to si nechám. Excalibur. Okej, tady mám taky něco, tady jsem měl otazníček. Počkej, kde to bylo? Tady, jasně. Dobrý, hele, to je fajn, oni se tam zabije, já dostávám. Super. Jsem moc nechtěl, ať to tady bouchne. Dobré, tohle toho zabolelo. Dobrý, oni se tam nějak poperou. Aha, clue. No, další oheň. Tak uhasí se to nebo ne? Nevypadá to. Teď už jo. Dobrý den. Hele, safe, ten je zamčený. Nějaký chemikálie, ale já hlavně potřebuji získat ty srandičky, že jo? Smashed to mints. Já bych potřeboval nějakýho toho drtiče, abych ho trošku porichtoval. Ježiš, tady ten. A ty vole, tak tohle to je hodně pomalá srandička. Ten Excalibur. Ale zase. Hej. Zase si myslím, že funguje pěkně. Jo, myslím, že to půjde. Tak, ten uhořel. Dobré, to funguje taky moc hezky. Jo, tenhle ten řachne. Mhm. Praskač. Vyřešenej. Hele, tady se to taky padlo něco modrého. Děkuji, vezmu si. Pořešené. Dobrý, jdeme dál. Jako kontrolu parkoviště, někoho víc tady nevidím, no. A podle toho, co máme úkol. Dobrý. Ještě tady, jestli není, jo, hele, musím přes. Tamhle ho máme, frajírka. Tak to já si přebiju. No, do brokny bych si taky mohl nabít. A možná ještě si vezmu. Čekej, kde máme ty vrhací? Já bych si možná vzal tady ten poison. Ať to trošku prostě. Můžeš tam? Jo. A sakra, takže tohle to bude nějaký bosík. Jo. Pěkně ho to zavalí a bude. To není dobrý. To vůbec není dobrý. Tak, hele.
Já si vemu tohle. Já možná na něj flusnu. Tohle to bouchne. No. Oh, sakra. Tak tady s tím jsem nepočítal, že mě to odpálí pod nůžičkama. A víš co? Pol trochu agrese. No, já jsem uhořel. Já jsem blbec. Nevadí. Ne vždycky se daří, že jo? Alex mentioned a lot beyond. Tak tohle to přeskočíme a jdeme hned do fightů. Já tady moc rád uteču trošku. Easy. Je po něm. O, ty vole, spalcát. What the hell is going on inside of me? The prize, Dylan Innert. Panzer. A teď ho můžu vykuchat, nebo? Nemůžu. To je docela škoda. Ale tady by se dalo jít ještě. Ne, já nemám klíčky. A dalo by se tam jít z druhé strany. To kámo, jak jsi na tom. Dobré. No, nebo taky nedalo. Tak to je velká škoda. Ne, tam to nepůjde. Nevím. A jako ten meč máme na půl zničený, jo, jen tak mimochodem, takže moc nevydrží. Tady máš. Dobrý, takže se vrátíme zpátky. Doufám, že za to dostaneme nějakou srandičku. Tak, oni si tam zalezou, pěkně pohoří. Oh, sakra. Dobrý, tomu jsme urvali nohu. Takže bych z toho něco měl dostat, ne? Předpokládám. Jasně, přerostlá pažní kost, tak to jsou ty věcičky na to. Aha, na to vylepšováníčko. Dobrá teda. Dobrá. Tak pojď k nám, no jen pojď, díleč. Ty nemám rád. Ty vole, tahleta zbraň je tak brutální. Třeba se kirku do ruky. Super, tam to zahoří. Dostaneme nějaký XPčka, protože v tom pobíhají, že jo? A jdeme říct sápečkovi, že jeho kámoši jsou dead. Definitivně, takzvaně. Posnídáme.
voila. Both of them? Both of them. Was it, you know, respectful? Bylo to s respektem. No, mm-hmm. It was brutal. Moose was already in pieces, bless his tiny heart, and Dylan became a towering candle of bubbling fat. I've never seen anything quite so horrific in my life. Tell him not to skip leg day. Every time. Přesně, nevynechávejte cvičení nohou. That's what killed him, not me. Look, you're safe to stay here or come with. Serling Hotel? Crisp white sheets? Barbed wire, death pits, thousands of zombies? Nuh-uh. Maybe some other survivors come past and we can help them out. Another happy eatery on Zompocalypse Boulevard. No. I'll send help. How do I get there? Get into the big army base on the beach. Take a quarantine corridor to the lifeguard tower, then follow the signs to the green zone. Thanks, okay. Alex. You take care of these boys while I'm gone. Yeah? Super. Hele, máme nějakou vzácnou modifikaci. Jako my ty modifikačky už máme docela zajímavý, co se jakoby tak koukám. Takže, tohle to si opravíme. A vypadá to, že já budu trošku prodávat srandičky. Kamaráde, potřebuju prachy. Takže, tohle to ti prodám. Tohle to ti prodám, krumpáč ti prodám. Tyčku ti prodám. A hele, tohle to ti asi prodám. Takhle, máme toho míň, nevadí. Tak, něco si poopravíme. A já jsem se chtěl podívat na ten Excalibur. Tohle to nemůžu, co na to potřebuji? Úderová žláza, maso nakaženého. Jo. Super. Uděláme z toho ohnivý Excalibur. OK, hele, to není úplně blbý, takhle to uděláme. A tady já bych chtěl tohle, no. Nic, jdeme hledat. Tak vypadá to, že tady máme nějaký vedlejšáček ještě. Kdo je to? Oh shit, is this the wrong channel? Damn it. I'm trying to contact a friend. If someone's lost, I can help. Doubt it. Somewhere over here in Mumbar Studios, and trust me, you do not want to come here. Been there, know it well. Quite enjoy the zombie ambiance. No, ale to je úplně zpátky. I think you're crazy, but I'll take any help I can get. I'm searching for the gas station set, one with the giant spider. Meet me there. Always with the. Mhm. No tak jo, jdeme na věc, což znamená, my máme to rychlo cestování, super, super, Monarch Studio. A vybrat, přijmout, pecka. Tak tohle to je super, tady přes ty mapy se můžeme konečně portit a nemusím tady běhat jak kokot přes celý mapy, že jo. Jako oni nejsou tak velký, ale... I tak to zdržuje, takhle se pěkně portnem. Dobrý den. Najdi známky života. Zase pavouci. Jo, to jsme tady ze zádu. Jaký ten looting. Čekej, a co já si do ručky vezmu? Vezmeme si Excalibur. Proč jsem si ho nevzal do ruky? Takhle jsem chtěl. Něco tu řve. Jo takhle. Hele, tohle je úplně příhodný udělat tady tu srandu. A myslím si, že máme pořešeno. O, ty vole, pekelní drky. Z
Má hodně ochromení, což je fajn. Jo, počkej, on je imunní proti tady tomu, dobře. Ale můžem tamhle hodit. Tady tu srandu. Taky imunní, aha. Karate. Tohle je hnus, já mám všechny zbraně na tu, na ten oheň. No, to na něj úplně nefunguje, ale pojď tady tudy. Trošku se schladíš. Dobrý, dobrý, hele, tohle to jim vadí, nebo aspoň tady tomu velkýmu tačkovi. A tohle to je na nic. Já jsem vyházal všechny ty zbraně, který... A tohle to je blbý. No nic, tak jedeme vykropit normálně, že jo? Vlastně tohle to je jediná zbraň, kterou mám. A není ohnivá, nebo tak. Jo, ten je imunní. Okej. Karate. Tohle to je dost nepříjemný. Ne. Oh, na tohle to seš taky jiný, viď? Jo. Houston, máme problém. Máme problém a to takový, že velký. Ježíš, nech mě. To jim taky nevadí, jo? Hele, není tady někde nějaká zbr... Oh, nějaká superhrdinka. Nějaká zbraň, kterou bych je mohl... Tak nějak jako hezky urubat. Takže pak jedině musím počkat, až se mi nabije... Až se mi nabije to na Gčku, že jo? Leda, že bych je ubil prostě klasicky pěstí. Můžu si dát pěsti? Nemůžu. Ježíš, tohle to je tak blbý, to jsem fakt podělal, já myslel, že budou dostávat teda aspoň nějaký damáž. Nic, jdeme je prostě rubat, mě se nabije to Gčko. Doufám. Ne, ono jim to taky nevadí. Dobrý, ty vole, yes. No a poslední. Tohle to jsem hodně podělal, abych pravdu řekl. Přicházím v míru. Captain Vixen, I represent the people of Londinium 12. How may I be of assistance? Never expected you to actually show up. You're really going to help look for Sebastian? My people are but simple red shirts, destined to perish attempting hopeless acts of kindness. He's a skinny kid, no fighter, but he's tricky, creative. It's how he's made it this far.
problem is I can't reach him on the radio, and his stupid Didi toy keeps drawing in the zombies. That plucky beeping coming from your bag? DD-09, Space Fox's nav droid and baby robot merchandise milker. Can't stand the thing. But Sebastian loved it enough that he made a replica for conventions. I have no damn clue. Okay. To shut it up. If he doesn't get back and do something about it soon, our safe zone will be overrun. Then let the mountain come to Mohammed. I'll take Didi to Sebastian. You can clearly take care of yourself. Fine, you take Didi. Start your search in Soundstage 3. I'll keep looking out here in peace. Just don't lose that bag. It's lost enough as it is. Okay. Trošku nevýhoda teda je, co, na co jsem teď jakoby tak nějak přišel, že vlastně my jak máme zbraně a máme očarovaný nějakým tím, nebo očarovaný, vylepšený, nějakým tím elementem, tak oni dávají čistě elementní damage a nedávají ten svůj jakoby základní, což je celkem nevýhoda. Ve filmovém ateliéru číslo 3, dobře. No já myslel totiž, že dávají nějaký damage a do toho ten element, ale jak to tak vypadá, tak to tak úplně není. Don't worry, Didi. We'll find Seb. Nemám pojistku. Just keep it down, okay? Belay the beeping, Didi. Desist. Okay, hele, hodíme to tamhle. Dobrý. O, ono to bouchne pojznem. Super, ale pěkně je to kýlí. Tak, vyměníme. Myslím, o, ještě zbývají. Dobrý. Tak trošku lootingu. Nějaký to healováníčko. Hele, co tady máme? Základní zbraň. Super. Úderovou žlázu máme. To je to, co potřebuje na to vylepšení. Hele, pong. Tak. To znamená. Já tohleto a... Jo, my potřebujeme ještě masíčko nakažených. OK. Takže, přizpůsobit úroveň. Ale tohle to bych si mohl vylepšit. A to tak, že dáme klasicky s tou uděláme řezačku. Prostě ať to stojí za to. Tak. A plus máme ještě dovednosti. Myslím, jo. Menší zvýšení poškození. Zmrzačení zombíka ti obnoví zdraví. Hele. To zní jako něco docela dobrýho. Takže ti obnoví zdraví. Takhle a prostě jak je budeme mrzačit, tak budeme dostávat prostě. To moc nepoužívám a tady nic dalšího nemáme.
Takže budeme dostávat víc hápek. Hele, kde mám ten kufr? Jo. A já si to tady odložím. Já si myslím, že vyřešeno. Jednou střelou. Ten taky bouchne. Bouchni. OK. Hotovo. Vyčištěno. Ale nevypadá to, že bych z nich napadalo něco úplně imba bimba. Takže stačí mít ostrý předmět nebo naopak tupej. A prostě budeme mrzačit a hápka stoupají. Pecka. Ten zůstal naživu. Dobré. Maso nakaženého. Tady máme nic. Hola. Motika nebo krumpáč nebo co to bylo? No comically timed interjections, Didi. Tady to vypadá, že se to dá dobře zapastit. Tady tyhle ty házející předměty jsou super v tom, že mě nic nestojí prostě. Jo, to je strašně super. Jaký kompíky pěkný tady mají. Okay, tak kde? Jo, na druhou stranu, OK. Hey, can you hear me? There are body snatchers everywhere. You gotta get out of here. Didi, it's Sebastian. And he hasn't been turned into a small pile of grey dust or sprayed. No to jo, kde? Flowers. We need to get to him quickly. Jo, tamhle nahoře. Why is Studio 9 acting like this? I can check on it, but not until those body snatchers are dealt with. A sakra. Běželo jich docela dost, ale elektřina udělá svý. Pojď, to je tak boží. Čekej, ať to jde rychleji. Aha, myslím si, že to celkem funguje. Ten je imunní, nevadí, máme jiný nástroj. Dobrý. No a tady ty dostávají svůj damage, to je pohodička. Tohle to už tak fajn není, ale na tu mám řešení. Takhle. Kde mám tu? No, tak tohle to musíme vyřešit jinak. No, tak tohle to bolelo. Ale kde mám ty? Tohle.
krásně skrz hlavičku. Dáme si healing rychlej. To by mohlo trošku vadit. Sakra. Díky. Z huby. Jako likviduje se to tam samo, což je fajn, ale já bych potřeboval, jo, třeba tebe zlikvidovat. Ona furt žije? Ty jsi hodně otravnej. Tak, dorážečka, krásná práce. Tak, Výlič je dead, nebo ta Megera užvaná prostě. Dobrý. Dober to. Tak, tady z nich něco napadalo zajímavého. Jo, hele. Sekírka, tyhle, takový tomahawk. Máš tu? Volej Sebastiana na všech frekvencích. Well met. I'm JJ. No, not that one. Captain Vixen sent me. So the captain sent you? But I'm fine. I'm just scavenging for tools and parts. Nothing to worry about. The challenge is that Dee Dee here won't shut up. It's acting like a zomboid beacon. We need a stealth mode if possible. Oh, jeez. I really screwed up. To trošku jo, no. Ensign Bastion, this is not a time for self-indulgence. Your captain requires that you restrain Dee Dee and report in. You're right. I'll fix Dee Dee 09 up and return to camp. Please, take something for helping Captain Vixen today. Consider it your spoils of war, and may the star of Volpine guide you. Ukaž, co jsem dostal. Poškozují zombíky kontaktními útoky nebo vracími předměty a tím buduj zuřivost, ale musíš vytrvat, protože pokud nebude tvůj ukazatel zuřivosti plný, bude se pomalu vyčerpávat. To se mi úplně nelíbí. Necháme si to, co mám. Dobrý. Captain, Ensign Bastion has been found exploring stage 6. He is well. Can't thank you enough for this. If you ever need to take a break, you're welcome to join us behind the big green screen. I'm keeping the area safe. OK, hele, kde já teď mám ten... jakoby tu rychlou přepravu. Když, hele, ono to je hned tady vedle, asi. Já se vrátím tudy, kudy jsem přišel. Počkej, můžeš to sebrat, děkuju. Jo, ono mě to vede navigačka. Takže dobré. Ježiš, tady jsou dvě, jo. No tak jo. Jedna dead. Tohle to není dobrý. Já odsud chci asi pryč. Dobrý, tam budou dostávat damáž. Ježiš, další. No.
Pojď trošku karate. Tak tohle je fakt hnusný, to je hodně hnusný. Ten je imunní, samozřejmě. Healing. Tak, já si to přehodím, zahodíme návnadu. Já ji tu hnátu neuseknu. I když ono to asi je jakoby jedno, no. Dobré. Ale padá z nich hodně těch vnitřností, nebo těch, chtěl jsem říct součástek, no ale to se úplně tak říct nedá. Dobré. Parádička. Myslím si, že máme hotovo. To je tady ty hasiči, ty hasiče nemám rád. Jako ty jsou imunní vůči všemu. Tady s váma poukecat. Je mi jedno, co dělaj. Tak, tohle to bych si klidně sešrotoval. Já vím, že je lepší. O, 320. To znamená. Počkej. Trošičku si to tady upravíme. Takhle. 281. Klidně takhle to uděláme. Tak. Tebe se šrotu, protože z toho dostaneme strašně součástek, což já bych teď docela ocenil. Já to jenom v rychlosti proklikám, abych se podíval, co můžu namontézovat. Jo, ještě nemáme to masíčko. Nevadí. Masakr, hele, takhle asi. Jo, počkej. Ještě si vyrobíme třeba munici. Ať mám, že jo. Dobrý. Tak, a my teď potřebujeme. Dostupné úkoly. Jeden. Beverly Hills 2. Jaký? Studené vepřové, jo. Vloupej se na policejní stanici. OK, hele, můžeme. A i ty vedlejší questy jsou docela dobrý, ty mě bavěj. A mají tady nějak zakouříno. Okay, co to máš tady za tím bárem? Kamo, co prodáváš? Pojistku prodáváš. Koupím. A můžeme něco prodat, co bych vyloženě... Nějaký plíce, srdíčko, pak nějakou páteř to vypadalo. A poopraveno máme. Tím pádem musíme do té policejní stanice, nicméně na to se podíváme až v příští epizodě. Pokud se vám epizoda líbila, nezapomeňte hodit like, případně odběr, jestli ještě nemáte, a my se uvidíme příště. Tak díky moc a čus!